Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kamil Rodan. Pan Kamil Rodan je v poslední době velmi frekventovaný, ano, právě proto, že tady vidíte v lesku koruny, je znalec těch královských poměrů. Všude nebo jenom v Británii, nebo hlavně v Británii, ale i jinde? Sleduju všechny ty rody. Všechny? Bohužel, nebo jak to říct, ta britská královská rodina stojí v tom světle těch reflektorů, takže tady nejsleduju. A nejvíc. Mm-hmm. A zaobíráte se koncepčně těma korunníma poměrama? Já prokládám. Toto je v podstatě můj zájem soukromý, aha, který se stal profesním, protože ano, ono v českých poměrech to nejde, aby historik se zabýval, já dělám 19. 20. století evropské a všechny tady ty rodiny to mají velice přísné, protože oni mají své korunní archivy a ne všeho do těch archivů ne každého historika pustí. A ty jakoby to zkoušení nebo přeskoušení potom těch knih a těch informací je strašně problematické. Aha. A hlavně tam je strašná cenzura. Jo, jo, jo. Tam se třeba stane, že jednou přijdete, prostudujete si nějaký materiál, něco napíšete a teď to dostane do ruky ten cenzor a něco se mu nelíbí. A nejenom, že vám to vyškrtne z té knihy. Ale vyndá to i z archivu. Ono to vyjde z toho archivu. A teď my se pořád dohadujeme mezi sebou, jestli vlastně to zmizí úplně. Jo. A nebo je to zase v nějaké jiné složce, která už bude libry prohibity, nikdy už se neobjeví na světle boží. A nebo to po čase tam zase možná někdo vrátí. Je to možné. No ale tak hlavně, proč jsme vás rádi pozvali, je teďko ta Megana Harry. Tak co tomu říkáte, prosím vás? Já to je bengálský oheň. Já si myslím, že to je jedno velké plesknutí do vody, že jo, to v podstatě nebude mít žádný efekt. Promiňte, tamhle Bob se zničil, ne, to si myslím taky, já to nejsem odborník. No, tak na mě nedělej, jako že chceš mluvit. Ne, chci říct, no, že má pravdu. Já myslel, že něco víš konečně. Ne, hlásím se, že souhlasím. Jo, takhle. No to stačí, když budeš pokyvovat jenom. Oni si hlavně mysleli, jak strašně si prospějí, jak to bude všechno fajn, ale efekt je úplně jiný. No to si myslíte vy, že oni si mysleli, no, ale tak jako to je vaše vidění toho, o co běží. No ale tak ono je to pro tu rodinu ohromná komplikace, takhle vychrlit 2 hodiny takových jaksi podivných informací, které dehonestujou tu. Já si myslím, že ve výsledku jim to pomůže. Jo. Protože skutečně to byla taková jako snůška různých nařčení, nepodložených nebo vůbec nepochopení celého systému té monarchie. No tak ale Harry snad chápe, ne, tu monarchii? On ji chápe, ale je rozdíl, nebo je teda, jaké má místo v té rodině. No, a jaký má Harry místo? Já si myslím, že nulové. Nulový? Ona bude rozhodovat o tom, co se tam bude dít a ono to vypadalo i v tom rozhovoru. Jo. Když si ho vlastně pustíte, já ho neviděl, tak zjistíte, teď myslím, ho budou vysílat České televize, jo, že vlastně nejprve mluvila ona a on tam potom přišel jakoby si popovídat ten zbytek. Aha. A i řada těch informací a těch nařčení, která se tak jako propírala, tak jsou v podstatě zprostředkovaná, která on řekl, že slyšel v rodině, ne, a ona si je vyložila po svém způsobu. A jak teda vy si to vysvětlujete, že oni si chtěli dělat takovou sebepropagaci, že jo? Já si myslím, že jednak chtěli tu propagaci, ale hlavně oni se museli vyjádřit. Aha. Protože jim skončila ta 12-měsíční lhůta, kdy měli říct, jestli se tedy vrátí k té rodině a budou plnit ty povinnosti, anebo ne. To, jakou formu zvolili, je bohužel nešťastné, aha, protože i královna, když to potom komentovala, tak řekla v tom krátkém několika řádkovém vyjádření, že vlastně to mělo probíhat v rodině. Ano. Čili pokud měli nějaké problémy, měli přijít, nechceme pracovat, nechceme dělat, ale ne touto formou, to už tu jednou bylo. No tak oni zjednodušeně řečeno, některé noviny dávají najevo, že oni jaksi se chtěli oddělit od královské rodiny, ale být nějak financovaný zároveň tou královskou rodinou. A nebo když ne financovaný, tak ale používat ten královský titul, král, royal a tak dále. Takže to bylo nějaký nevyjasněný, ne? No ono to totiž funguje jinak, nebo respektive se změnila ta situace. No. Někdy v 60. 70. letech ta královna
měla, jednak byla mladší, přece jenom příští měsíc bude mít 95, její manžel 100. A ta rodina byla širší, ona měla k dispozici hodně různých svých bratranců, sestřenic a tak dále. Ale to jsou lidé, kteří už překročili také 70, 80, přece jenom i syn Charles už překročil 70. A všichni ti lidé se podíleli v rámci svých možností na té takzvané firmě. Jiří VI. Říkal, že jsou firma a v rámci té firmy si každý našel nějaké své místo. Každý nějaký patronát, nějakou oblast. Je tady architektura, Charles má architekturu, ekologii, Diana třeba měla balet královský. Každý má prostě nějakou organizaci nebo nějakou svoji oblast. No a když vlastně se Harry oženil, tak se čekalo, protože ten počet lidí se značně zredukoval tím věkem, takže královna vlastně loni se vzdala už toho svého postu předsedy hlavy Commonwealthu, toho společenství. A to už je volená funkce, ale bylo to tak víceméně připraveno, že byl zvolený Charles. Takže, ale protože už má přes 70, tak se neočekává, že bude jezdit po celém světě. Takže William bude doma, bude v Británii a bude se připravovat soustavně na roli krále. A Harry bude ten, který bude suplovat vlastně tu královnu v zemích britského společenství. No ale to se nestalo. Že oni v podstatě najednou se rozhodli, že vypadnou tady z tohoto kolotoče a začali si stěžovat, že nebudou financovaní. Ano. Ale proč by měli být financovaní? A ptá se královna, která vlastně disponuje části těch financí, které má k dispozici, a ptají se ti daňoví poplatníci. Já vím, ale tam jako na druhou stranu, řekněme si upřímně, nevím, ale podle mě ten Harry a s tou Meghan nejsou v situaci nějaký finanční tísně. No, ten měšec není bezedný. To znamená, že on dostal jednorázové vyrovnání po matce, z dědictví po matky. A teď vlastně Charles má velké prostředky z takzvaného Cornwallského panství, kterým financuje své syny. Aha. A dal jasně na vědomí, že když vlastně ten syn nebude pracovat, tak ty kohoutky prostě přiškrtí. Takže oni teď hledají nějaké zdroje, ze kterých by ty finance mohly být. Proto tak se... oni mají vysokou režii asi, Meghan. Přesně tak. A proto koupili barák, já nevím, za kolik milionů dolarů. Ano. A teď podepsali ty šílené smlouvy s Netflixem, Spotify a dalšími. Tam budou tedy muset něco říkat. A proto se dělal i ten rozhovor. Aha. A řekněme, nějakou dobu budou velice atraktivní pro určitou skupinu snobské společnosti v Americe, protože budou chtít vidět toho evropského prince, ale po nějaké době se jim přejí a už ho nebudou chtít. A v tom případě nastane jiná věc, že začnou psát vzpomínkové knihy. Aha. Kniha o Dianě, život v královské rodině a tak dále. A oni jsou v momentě, kdy Meghan je rozhádaná se svou rodinou, nebaví se téměř s nikým z té rodiny, a vlastně se sestrou a tak dále. Říká, že ji neviděla, já nevím, kolik. Tímto rozhovorem se odstřihli od jeho rodiny. Ano. A každá ta kniha a každý ten rozhovor budou mít za následek to, že nikdo z té rodiny s ním nebude chtít mluvit. Protože každá informace, kterou pustí v soukromí, nebude vědět, jestli druhý den bude v televizi nebo v tisku. Takže oni si zůstanou sami sobě si a vlastně takovými psanci, kteří budou jezdit po světě a nikdo o ně nebude mít časem zájem. Tak vy znáte i ty protokoly, že jo? Jako když jdete na návštěvu ke královně, tak ona má promluvit první, že jo? Tam jsou, Britové jsou v tomto strašně zmateční, jo? Protože to je monarchie, která je založena na zvykovém právu. Ano. Takže nic není psané, ale ta společnost, které se to týká, ví přesně, jak to má co být. Se má dělat. Aha. Takže když se ke královně vchází, tak je v podstatě ten host uveden ceremoniářem, má takovou tu hůl, kterou třikrát uhodí do země a řekne, kdo přichází. A vy máte mlčet. To jsem chtěl vědět. Do okamžiku, než vás královna pozdraví. Dobrý den, Honzo. Ano, nebo pane Kraus. Přesně tak. Ale vy se nesmíte na nic ptát. Nesmím se ptát. Podle protokolu ona je ta, která určuje tempo toho hovoru a obsah toho hovoru. Tak Miloš Zemaný to dost rozbořil už od dveří.
Bohužel, jako tam... Ten jí bodře přivítal tam už nebylo jako co na řešit. Žípu. Tam už nebylo co řešit. No. Ten celá ta audience byla od začátku špatně. Ano. Už když ten ceremoniář... Ale je to nádherný něčím. Vypadalo to, že rozkop dveře dokonce. To tak vypadalo. Já myslím, že ta královna byla úplně perplex, protože ona vůbec nevěděla... A kdo vám to tam dneska udělá, že ona zůstane štajf takhle, no? No. Ale kdyby tam byly jenom ty protokolární záležitosti, no. Že on prostě pořád mluvil 8:55, že ho nemohla ani přivítat. No, já jsem se bál, že jí začne plácat do zad. A i to se v protokolu stalo. Jo. Třeba když přijeli Obamovi, tak paní Obamová je vzala kolem pasu a tak jo, dále. Takhle, a to není vhodné. Prezident Bush na ní pomrkával. To vůbec ne. Američané... Jako... Ano, přesně tak. Že se znají, jo? Přesně tak. A náš dám prezident... Já bych šel sedět rovno. A náš prezident k tomu nemá daleko. Ale tak. Řekněte mi, pane Rodane, a kdybych tam já třeba jel a měl bych se zastavit u královny, ať už protože mě pozvala nebo a nevím co, tak vy byste byl schopný mě vyškolit jako na tu cestu, na to přijetí teda, myslím. Já myslím, že ano. To není, není zas takový problém. Abych to tam nezmrzkal jako nějakým... A to třeba jídlo, to bude náročné jídlo, příbory a tohleto, aby člověk nehrá vedle, že jo? No, hlavně královna v podstatě to má dané, když jede do zahraničí, tak jsou přímo vytipované okruhy jídel, které nepřichází v úvahu. Například těstoviny, špagety a podobně. Jo, špagety. Protože ona nemůže soukat všechno, kde je kečup. Tam není majestát. To by se mohla různým způsobem potřísnit kečupem a dalším. I česnek. Cokoliv s česnekem. Ale počkejte, to nesmí ona nebo nesmí se to servírovat? Vycházejí vstříc a neservírují to. A kdybych já řekl, že ještě její výsost dovolí, že bych si dal špagety s kečupem. No, já myslím, že by se... A teď bych tam s tím rskal, hele, kocoura. Jako joke takový u oběda. Já myslím, že vůbec by se vás neptali, co si dáte. Stejně jako se neptají jí. Ona bohužel, když přijíždí do cizích zemí, tak musí respektovat tu národní svébytnost té země. Vím, ale... Takže tam zkusí krysu, tam zase volské oko a podobně. Ježiš, taky to není příjemné a taky to musí překousit. Krysa, jak se jí krysa, od hlavy nebo jako? Nevím, nechci to představuji, že mi dají krysu, ano, thank you very much. A oni udělají, pane bože, on to řeže od ocasu. To máš jako králíka. Co? To je jako králík, co děláš, prosím tě, krysa. Ale já vím, že krysa, já vím, jak vypadá krysa, ale jak se jí nevím, dá se udělat velmi vhodně. No, tu tvoji desinfikovanou myš si někdy rád dáme, ale... To nebylo ale... to v období, ale krysa má normální maso jako králík. Ale já mluvím s panem Rodanem tady o ceremonii, ne o žrádle teďko, ty. Víte, ono teď já jsem se toho chyt jenom, pardon. Teď mě napadá s tím jídlem. A ceremoniálem, když jste se ptal, že třeba nejhorší pro ně jsou korunovace. Korunovace. Vemte si, že vás ráno oblečou do nějakých šatů, které jsou součástí toho obřadu. Ten obřad trvá zhruba 5 hodin. To je strašné. Pak následuje ještě fotografování a vy vlastně si nesmíte odskočit. No, čili ty bys neexistuje... to nemohl Jo? Prostě neexistuje, aby jako celý svět se dívá a vy řeknete teď jako sorry, no, na 10 minut, já si odskočím. Takže tam samozřejmě vyřadí se všechna jídla, která by mohla nějakým způsobem... Močopudna. A oni jedí vajíčka, no. Natvrdo uvařená. Ty nějak držej moč, protože ty zatvrzují. Ty zatvrzují? A jsou slaná, protože sůl zpomaluje činnost ledvin. Aha. Čili já jdu v podstatě ze svatby jako úplná troska na internu, protože jsem se tam zatvrdil a odsolil. A samozřejmě dneska už televizní technika je úplně jiná. Tehdy byly ještě třeba, když Alžběta měla korunovací velké spory, protože nikdo nechtěl, aby to bylo, nebo z těch lidí, kteří se pohybují kolem dvora, aby to bylo přenášeno televizí. Já vím, to já sledoval, no. Jo? A teď vlastně Churchill třeba byl úplně říčný, protože říkal, že neví, proč by nějaký horník doma měl mít lepší výhled na královnu, než on ve Westminsterském opatství, kde bylo narvaných asi 8000 lidí. A teď ta technika snímala jinak barvy. Ano. Takže Alžběta, oni věděli, že když jí rtěnkou namalují prostě rty na červeno, no. Že to bude v přenosu fialové. Jo, takhle. Řekli, to nejde. Takže zvolili opatřený přístup.
namalovali ji na fialovo, aby házela červenou barvu do obrazovky. Ale zase, tam vypadala, že ano, je otrávená vlastně. A tam měli pocit, že promodrává, že každou chvíli odpadne při tom obřadu. To je zajímavé. Já vám moc krát děkuju, tak trošku jste mi to osvětlil, třeba se k tomu ještě dostaneme. Kamil Rodan! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi zase za týden na shledanou tady u televizních obrazovek, anebo nás pár tady v divadle. Mějte se krásně.